Dobrý den, dnes se spolu podíváme na nový telefon od Aceru, je to Acer Jade S. Vypadá úplně stejně jako klasický Jade, ale opravuje jeho největší chybu a to je absence LTE. V tuhle chvíli tenhle telefon už má nový čip od Mediateku a podporuje ty rychlé datové sítě, což je věc, na kterou jsme rozhodně v Česku čekali. Jade S má stále 5palcový HD displej, který na těch 5 palcích už není úplně špičkový, ale pořád to vypadá pěkně. Je to IPS panel, který se tam tady na sluníčku leskne, ale to je vlastnost vlastně vlastní všem telefonům, takže to není žádný problém. Výbava vnitřní je velmi zajímavá. My jsme tady spustili test Antutu. V tom testu ten telefon vyšel velmi dobře. Je o něco pomalejší než Galaxy S5, ale ten telefon má už 64-bitovou architekturu, takže by měl fungovat o něco plynuleji. Zatím je tam Android 4.4.4, to znamená starší verze, není tam lízátko, nevíme zatím, jak to bude s aktualizací, ale nemělo by to nějak extra vadit. Ta výbava telefonu je jinak standardní. Vzadu 13 megapixelový fotoaparát s vylepšenou úrovní komprese snímku, to znamená, fotky jsou trochu větší a mají více detailů, mělo by tam mít méně šumu. V základu jsou 2 GB operační paměti a 16 GB prostoru pro data. Pro uživatele zbývá asi 12 GB, alespoň podle toho, co jsme viděli v tomhle základním modelu bez jakýchkoliv nainstalovaných aplikací, jenom jsme se tam stáhli to Antutu. Uživatelské prostředí od Aceru je stále stejné, to znamená, že má trošku odlišnou tu otevírací obrazovku, kde jsou zkratky pro nejpoužívanější aplikace. Odemknete, no a tady už je víceméně čistý Android, takže žádné problémy. Neměl by být problém ani s aktualizacemi, pokud se Acer rozhodne je nabízet, a jedinou změnou proti standardnímu Androidu je spousta vlastních aplikací, Acer navigace, nástroje pro práci se soubory a samozřejmě ten vlastní cloud od Aceru, to znamená, pokud budete používat aplikace od Aceru, tak budete mít dokumenty a data dostupná na notebooku od Aceru i na tom telefonu. Co se týče fotoaparátu, tak tam je ještě možnost používat ten fotoaparát s pomocí hlasových příkazů, takže to zkusíme. Selfie. A vidíte sami, že hlasový příkaz zabral a udělal telefon selfie na hlasový povel.